Fotbalisti, kteří vlastní klub. David Beckham je pravděpodobně nejslavnějším bývalým fotbalistou, který nyní vlastní klub Inter Miami. Když Beckham v roce 2007 podepsal megalomanskou smlouvu s LA Galaxy, byla součástí jeho kontraktu i opce na koupi rozšířujícího klubu za zvýhodněnou cenu někdy v budoucnu. Inter konečně v roce 2022 odstartoval svoji kariéru. Ve dvou skončených sezónách se Inter ve 14členné východní konferenci nedostal výše než na 10. místo. Ronaldo v roce 2018 koupil většinový podíl ve španělském klubu Real Valladolid. Podíl ještě navýšil až na 82%. Nedávno Ronaldo získal kontrolní podíl v brazilském Cruzeiru, klubu, za který hrál předtím, než se přestěhoval do Evropy do PSV Eindhoven. Zlatan Ibrahimovic koupil 25% podíl švédského klubu Hammarby. Prohlásil, že klub má největší potenciál stát se největším ve Skandinávii.